abyste viděli, kdo bude hodnotit, tak jako první tady máme Jakuba Moulise. Kubu určitě tady všichni známe z Plzně. Vedle ní stojí naprosto úžasná manažerka Evina Valcíku. A Kuba s Evinou mají vlastní projekt, který se jmenuje Klipárna. Do této soutěže nám věnovali možnost být účastníkem klipárny a záleží, kdo vyhraje. Pokud vyhraje některý z vás, který má vlastní song, tak se natočí videoklip na jeho písničku a pokud vyhraje někdo jiný, tak bude vlastně v pozici herce a vyzkouší si vlastně, jak se natáčí videoklip z toho hlavního herce ve videoklipu. Je to tak? Takže doufám, že budete snažit, mějte to maximum, abyste byli v klipárně. Dále tady máme Terku Matějkovou. Já jsem jako přemýšlel, když jsem mi řekla, že mám smazat to čelo, nebo tam vše přidat. Smazat, dobře, takže Terka Matějková. A Terka Matějková prosím nás přijela až z Kolína. S Terkou to byla neskutečná náhoda, protože jsem ji v nějakém příspěvku někde omylem označil. A přišla mi od ní zpráva, proč jsem mě označil. A já, no ani nevím, tak je tak, no. A začali jsme se nějak bavit, pak říkám, víš co, nedáme si telefon. Dali jsme si telefonovali asi 4 hodiny a domluvili jsme, že přijede na karaoke za umou pozice, porodce. A do této soutěže nabídla možnost nahrání písničky v jejím hudebním studiu. Dále tady máme Marka, frontmana kapely Kabát Revival. A hádejte, co nabídl Marek do soutěže. Ano, Jani, tak víte, to mikrofon dělá. Halo. Baterka je plná. Když někomu bude znobit mikrofon, jo? Tak bude mít body na víc. Raz, dva, dobrý, funguje to. Takže Marek frontman kapely Kabát Revival do soutěže nabídl lístky, ale pozor, 4 lístky, které jsou rozdělený po 2, takže budou 2 výherci, kteří dostanou 2 lístky pro sebe a nějakého kamaráda, kteří společně půjdou na jejich koncert. Tak. Pak tady ještě měla být v porotě Tereza Rajs, která bohužel odjela točit nějaký písničky s nějakou americkou kapelou. Protože to bylo Pink Floydi, nějaký Pink Floydi s měl prý něco točit teď nebo co. Takže bohužel tady nemůže být. Ale Terka, i přesto, že tady není přítomná, tak do soutěže věnovala 2hodinovku zpěvu. Takže u ní se potom můžete vyzkoušet vlastně zpěv po dobu 2 hodin. Pak máme ještě jednu výhru profi fotky od profesionálního fotografa, který bohužel onemocněl, takže se nemohl dostavit. Vůbec nevadí, přesně tak. Pro mě bude problém sečíst ty 4 čísla vůbec, jo? A pak tady máme posledního člena poroty a tím je Larry. Já teda nevím, kdo to je. Je to Pešák, jo, já se ani představím. Takže, abyste věděli, jak to bude fungovat. Bude to fungovat tak, že jste se registrovali, někteří, co přijdou, se možná ještě budou registrovat. Každý nám zaklikal, o co vlastně soutěží, takže to nebude tak, že by každý soupeřil s každým, ale jenom v nějaké té kategorii. A my budeme rozdávat jako porota body.
Takže tito 4 úžasní porodci vám sdělí, jaké máte body od 1 do 5 a já, ten tajnej, vám ty body nesdělím. Ano, abychom to trošku zamíchali. A potom do tabulky si vlastně napíšeme výsledný čísla a potom uvidíme, jak to všechno dopadne. Ano, máš dotaz? Jo, jasně. Nejhorší je 1 bod, nejlepší je 5 bodů. A to je asi tak všechno. Takže já požádám porodce, aby zaujali svůj kouzelný úžasný stoleček. Vždycky, kdo bude zpívat, tak porota dostane lísteček s tím konkrétním jménem a zpěvákem. Řeknu